Ještě před začátkem videa bych vás chtěl upozornit na to, že mám konečně nový vaky na mém e-shopu. Najdete je dole v popisku videa, hned první odkaz nahoře. Zároveň i Maki má nový náramky, takže pokud chcete její náramky, můžete si je tam taky koupit. No a teď už si užij videjko. Čus, jsem Zeši videjka, dneska užij videjko z Minecraftu. Dneska lidi, tady máme úplně něco jiného, než prostě byste čekali, že se něco dá takovýhle udělat v Minecraftu. Tohle to je mapa Shadowrunner Deluxe. Jmenuje se to podle jedné hry, kterou já jako nějak extra jako neznám, ale vím, že Shadowrunner je nějaká hra, vím, že to nějaká hra je, ale to je jedno, o to nejde. Jde spíš o to, že tahleta mapa vypadá naprosto luxusně a nechápu totálně jako jak to ty lidi spravili. Čuž to na to, takhle to vypadá, tohoto je normální menu už jako té mapy. Vy si tady můžete na začátek prostě vybírat, jestli chcete play, options, about nebo takhle a tohoto už je jako hra. Jo, a ono to vypadá jako, že to je hra ve hře. WTF? To tady jako nechápu, jak je to spravený. Nicméně ani nevím, co mám teďko zmáčknout. Mám zmáčknout jako ťuknout, nebo enter, nebo space, nebo jako what? To tady nechápu. No tak zkusíme... Jo, space! OK, chamber 1. Jinak lidi, je to teda puzzle mapa, abyste teda věděli, přes Q tu restart. Jestli Qčkem můžeme dávat restart. Je to v podstatě hozený do takového portálového stylu. Jak si už můžete prostě všimnout, že to je v podstatě taková jakoby místnost, kde pomůže teda musíme jakoby něco jako asi udělat. Už když říkám kvůli tomu toho portálového stylu, tak z toho důvodu, že když my tady momentálně tady máme takovouhle značku a když zmáčkneme tohle, tak tady máme takovouhle kostku a tahle kostka mě strašně připomíná portál. A teďko koukám, že se mi trošičku laguje webka, nechápu trošku jako proč. To je, vypadá to, že možná... Ne, už je to v pohodě, já nevím jako co to bylo, mně spíš přišlo, že možná ta mapa byla strašně moc náročná. Hej, bo to fakt vypadá, že ta mapa je strašně náročná na tu webku, to mi neříkejte ty kráso, protože jestli je taky to pěkně na prd. Já si dám teda aspoň nějaký ten render distanci nám třeba na 8, aby jsme měli, aby to třeba jako nebylo tak náročný, protože jestli to bude náročný, tak je to pěkně vajzlu. No dobrý, nějak jsem si to teda teďko nastavil, jestli se zase začne sekat, tak za to se opravdu omlouvám lidi, ale doufejme, že teďko, ne, už to vypadá v pohodě. Nicméně, jde v podstatě o to, že my musíme tuhletu kostku F-kem vzít a čučte na to. Vidíte to? Prostě my tu kostku prostě můžeme takhle s ní hýbat, jak chceme. A já to tady nechápu, jak je to sakra udělaný, nevím jako, kdo to jako sakra takhle udělal. Nicméně my musíme tu kostku vzít a takhle ji položit na tuhle ten pressure plate, který nám tamhle následně otevře teda dveře. Tady vidíte vždycky potom znamínko, tady to dáčko není, jo tady je znamínko, jaký ten pressure plate otevře ty dveře, což vidíte tamhle, že tyhle ty dveře otevřel, což je hustý. No, nicméně my teda se můžeme dostat dál a máme tady dokonce kapitolu 2, nebo prostě místnost číslo 2. Myslím si, že 18 místností je tady a koukám, že se zase webka seká, lidi, pokud se vám tady webka seká taky, tak za to se opravdu omlouvám, ale nevím, co s tím mám teda momentálně teďko dělat, jako je to docela dost jako na prd. Lidi, momentální chvíli, pokud jsem teďko zjistil, že teda ta webka se nadále tolik seká, jak by měla, tak se omlouvám, ale evidentně asi u tohohle videjka tím pádem webka nebude nakonec, protože by to bylo fakt jako otřesný. Ale pokud ji tady vidíte, tak jo, vidíte mě. No nicméně, můžeme teda pokračovat dál. Já si myslím, že tady to je teďko udělaný tím stylem, že máme teda jakoby takhle čtverec a kolečko, což je tady tyhle ty dva, jenže my máme možnost mít jenom jednu kostku, co tak jako teďko koukám, jo, takže to bylo docela jako zajímavý. Jo, jinak by the way, to jsem taky zapomněl říct, že lidi, pokud se vám bude videjko líbit a chcete další pokračování, tady jste ty šílený zajímavý mapy, tak určitě hoďte like a když tady bude prostě 800 lajků, vím, že těch 800 lajků byste mohli dát pro tohle tu mapu, tak na 100% bude další díl. Takže asi tak. Hele, hodím to na to. Boom. OK. A otevřely se nám dveře tady ty. Počkej, tady to teda jako mám jako přeskočit a můžu tady sebrat teda další kostku. Wow, takhle můžete, tohle je hustý, prostě jak můžete takhle. Jo, aha, já sám sebe nevidím, tak to je docela jako creepy, co si budem. OK, hodíme teda kostku sem. Hodíme kostku sem a otevřou se nám samozřejmě dveře. Oh, nice. OK, místnost číslo 3. To už bude trošičku složitější, si teda aspoň myslím. Teď tím nejmáme jakoby, momentálně teda trojuhelník.
OK. Přes toho to teda můžu nějak potom přeskakovat? Ne, ne. Shiftem taky teda nikam nemůžem. OK, tak počkej, hele, tohoto si vezmem. A tady se nám teda ukáže jakoby takovýhle menší parkour, jasně. Když stoupnu na tohleto, tak se mi to otevře potom teda následně tam. Takže mě stačí teďko momentálně, abych teda sešel tady dolů. Sebral si tu kostku. A hodil jí teda tady na ten pressure plate. OK. Teďko zajdeme sem nahoru. Samozřejmě zase si vezmeme kostku. A hodíme jí momentálně sem. A můžeme jít do další místnosti. Hej, to je docela jako easy jak svin, hej. OK, this block is a time recorder. Right click it to start recording. Then again to stop, then again to play back the recording. Cože? Tak tohoto... Teďko se mi teda bude jako něco... Počkej... Cože? Jakože chceš mi říct, že teďko jako se mi nahraje to, že já tady umím na tohletom pressure plateu. Stojím 30 sekund. A když to pak zapnu, tak někdo za mě to tam takhle jako bude jako tam stát. A já budu moct jít dál. Jestli jo, tak to bude hodně hustý. OK, 4 sekundy. OK. A fakt že jo? O, tak to je mega hustý. Co to je? Tam byl nějaký duch, fakt že za mě normálně to, za mě jako dělal nějaký věci, proto se to jmenuje Shadow Runner. Wow. No tak to je mega hustý. OK, tady máme teda kostku. Kostku můžeme dát na tohleto. Otevřou se nám dveře, ale jenom částečně. Jo, ono umřela ta černá věc, to umřelo. Kostku můžeme dát tady na tohleto. A nebo to můžeme dát... Počkej, cože? Tak tohle je trošičku jako... Jasně, já už to asi chápu, hele. Hodím to sem. Tak to je docela jako zajímavý. Jasně, já se vím. My budeme mít čas na to, aby jsme se dostali teda tam. A počkej, teďko ho vypnem. A zapnu to. Hele, teď se mi to otevře a jsem další. Oh, tak to je hodně mega hustý. Wow. OK. Chamber 6. You cannot take a cube through a blue barrier. Jasně, nemůžeme vzít kostku přes tady tu modrou bariéru. Aha. Tak to ještě uvidíme, jak to teda dopadne, no. Jasně, takhle tu kostku můžu možná tady tudy nějak si jako... To bude hodně zajímavé, počkej. Takže kostku máme tady. Nemůžu dát jakoby třeba ten časováč, že bych jako prostě si tam hodil... Že... Čučte na to, jo. Že bych jako to udělal takhle. Tak abych to tady držel. A ta forma, to bude držet potom tu kostku za mě? To bude hodně zajímavé, jestli to bude fungovat nebo ne, ty krásy. Pojďme to vypnout. A zapni to, hele. Teďko ta forma... Ne. Já jsem si myslel, že třeba jako ta forma momentálně jako... tak to nic, no. Že by jako ta forma fakt jako mohla jako tam jít a že by to mohla místo mě jako by tam prostě držet tu kostku, ale to je nějak nefunguje. Ale nevadí. Co potřebujeme teda pro to, aby jsme teda tady tohoto vypli? Jsem si, že asi jako... Nejtej konkrétní věc, která by jako to mohla jako nějak jako extra vypnout, což je docela dost na prd. You can also pick up cubes that your shadow is holding. Však jako tu kostku by to mělo hodit držet. Prej, můžeš sebrat kostky, nebo vzít kostky, které ten shadow jakoby drží. Tak to je divný. Počkej, tak to jdeme ještě udělat nějak ještě jednou, jo? Teďko teda, on projde sem. A budeme to prostě držet. A budu doufat teďko v to, že tu kostku on potom taky si jako vezme. A takhle ji tam bude držet. Jako jestli to takhle nedopadne, tak jako fakt nevím. Tak schválně, teďko jsem to teda zase pustil a on to teda teďko by to měl udělat. Prosím. Oh, on ji fakt drží, on ji fakt drží. A proč ji nedržel předtím, to bylo pěkně dost na prd, ale mám jí.
Oh yes! Tak to je mega hustý, počkej, takže teďko vypni. A teďko on musí teda tady bejt, jo, takže on bude teďko tady na tom tam to chvilku držet. Dejme tam nějakých 10 sekund, tam bude a vydrží. OK, a teď to zaprem. Ona to stoupne a my můžeme jít dál. Tak to je hodně hustý. Wow. You can press F to pick up a cube while recording where a cube will be in the future. Co? Že můžeme dát? Jo, tam dolů teda evidentně. Rip. Rip. Co teď mám dělat, sakra? Počkej, jestli můžu dát kill? Kill Vendali, yes, res, restart, ne, počkej. Dobrý, Chamber 7 jsem se lekl, že by mi to zase hodilo voznova, ale je to v pohodě. Mhm. Aha, teď musíme jít sem a sem. Boha, kolik těch místností tady je. Tak to je docela dost divný. Jasně, počkej, proč mi teďko přijde, že když mám dát teda ten shadow, by zašel teďko tady dolů, kdyby zašel sem, takže by to na něj spadlo, ale nespadne to dolů a já potom teda jako ten shadow tam může být, spadne na něj ta kostka a ta kostku bych si sebral. To by možná mělo jako trošičku jako logiku, ne? Já si myslím, že trošku by to logický bylo. Jinak, očko je tady a čtverec je tady, chápu. Očko a čtverec to jsou jakoby, jo, tamhle další ta kostka. Tak, VTF, anebo to uděláme jednoduše, že vezmu si prostě tady tu shadow verzi. Ta dojde sem, já tady mezi tím momentálně počkám nějakých prostě těch 30 sekund. A potom... Ježiá, to je taky docela dost zase jako na prd. Jako, já potřebuju prostě jednu tu kostku. Já jsem to chtěl vochcat prostě, ale to prostě nepůjde. Čušte na to, já když to udělám takhle a stoupnu asi sem na tohleto, tak se nám to teďko otevře. Jenže já když potom tu sejdu, tak se to zavře, že jo, takže já se nikam nedostanu. V tom případě, to ještě můžeme udělat jednodušejc, že půjdeme teda sem. Jo, teď tam ta kostka je. Dobře, tak počkej, takže to zapni. Ne, to jsem nechtěl. Do háje, takže já to musím zapnout úplně celý znova zase. Tak, máme to, teďko tak tomu tam teda zajde. Vezmeme si kostku. Kostku můžeme šopnout teda sem. Teď necháme tady zase tohohle ducha, aby šel momentálně na tohleto místo. A musíme zase počkat nějakých zase dalších 10-15 sekund, možná stačím 10 sekund. Já jsem si, že by, už by to krásně úplně stačilo, protože nepotřebujeme nějaký extra nic dlouhýho. A teďko já teďko počkám, než on tam teda zajde a už jsem tady, paráda. Ok, shadows can go through closed doors and can be there. Co? Trošku nechápu. Tady máme teda počkej, koso čtverec je tady. Teď se by to otevřelo, ok. Takže mi chcete říct, že já potřebuji teďkom tady úplně všechno tady, aby bylo zaplípe všechno. No tak to je hodně zajímavý. Kosoštverec je tady. OK. Počkej, takže kosoštverec ten zapneme tady. Počkej, šup. Tak, tím pádem se mi otevřou dveře tady. A můžu si vzít kostku. Tím, že jakož to dám sem. Tak se mi to tady zavře. Já si myslím, že tady musí jít shadow. OK. Kolečko. Čtverec. Jak to mám prosím tě udělat všechno dohromady? Tohle to je docela jako dost složitý, abych se přiznal. Já fakt jako nevím, jak to mám udělat. Myslím si, že možná kostku sem dávat nebudem. Už jen kvůli tomu. Že zase se nedostanu tady dozadu. Hej, tak tohoto už lidi trošičku je na mě docela dost složitý, abych se přiznal. Takže já už teďko reálně vůbec jako nevím, co mám jako reálně teďko dělat. Už jsem dost teďko jako úplně mimo.
Je to hodně na prd. Lidi, já myslím, že to krásně ukončíme. Nevidím sám sebe, je to docela dost na prd taky. Doufám, že se vám video líbilo, pojď jo, hoďte like, jestli chcete další díl, tak když tak třeba nějak do příště to nějak tady dám dohromady a když tak budeme pokračovat dál. A asi tak, uvidíme se příště, zatím čus.